Co ta tvoje slečna? Ani nevím. Si nepíšete? Ani nevoláme. Bylo krátký docela. Kdo říká, že to skončilo? Silva se mi ozve vždycky, když má cestu do Prahy. Takže ji asi nemá, no. Jo. Jak ona se vlastně jmenuje? Nějak bylo to jen, viď? Novotná. Novotná. Kolik jí může být? Jsi tak? Její 36. Cože tě to tak zajímá? Nic, jenom... jenom tak. Se říká, že peníze kazí vztahy. Tak to bylo velký moudro. Jsi v pořádku? Jo. Jenom jsem si říkal, že kdybyste si třeba navzájem půjčovali, tak... Tak co? No, tak by to mohl být třeba ten důvod, proč nemá cestu do Prahy? Ale já bych ti rád řekl, že jsi mimo, ale nejseš. Ty jsi půjčil? No to úplně ne, ale zaplatil jsem za ní doplatek na táboře, protože jí nefungovala karta. Celé díly dříve než v televizi na Vojo.